kanadský a Moskva do třetí třetiny. Je ten tunel, kterým se nastupuje, lemujou vlastně hráči do 16 let, kteří říkali třeba před hodinou svůj titul už. Stejně tak jako příznivci tohoto Moskva. A hodně pozbuzují svůj tým, aby nezahodili příležitost na druhý double vlastně juniorský, který se povedl před dvěma rokama. Bez volenu, tak určitě by si Kanaďané toto už rádi zopakovali. Naopak Slováci by rádi, moc rádi, aspoň jedno za to odvali. Máš pravdu, Jirko, na to je hezké vidět, že oba ty národní týmy spolu výborně spolupracují. Pozbuzují se během celého šampionátu a to mělo být. Přesně tak, teď mladí Kanaďané zaujali tam prostor ve slovenském obraném pásmu. Hned za mantinelem nalepili se doslova na plexisku a určitě se starší kolegy podpoří vydatně. Ale mezi tím Slováci v útoku. Tam neprošla Juraškou přihrávka na Riedera. Teď kanadická možnost. To by to pěkně prohodil na Kantose. Kantose zbavuje v rámce Fila, ale Filo to ještě ustál. Brown, Shaw, Kanaďané drží pásmo. Vyhozený výček, ale myslím, že to bylo stečí jednoho slovenských útočníků. Toto bránil Hlaváč, který stečoval. Zaujali stejný prostor, kde jim předcházející utkání zaujali starší kolegové, když jim drželi palce pro prodloužení finálového zápasu do 16 let. Možná je tam částečná pověrčivost, snaží se svému týmu přinést také štěstí a fandí ze stejného prostoru. Jak se to bude vyvíjet, mírně favorizovali Kanaďany. Druhá třetina, ale pozor, Darcy Greenaway. Tak to byl fantastický zákrok. Bravo, Josef Slávik. Tam slovenský brankář předvedl opravdu krásný zákrok. Pochválme i kanadského útočníka, který se tam po nahrávce na modré výborně uvolnil a řídil se samostatně. Zvykujeme ještě jednou. A Darcy Greenaway je tím pověstný. On těch samostatných útoků, já jsem jich tady viděl už hodně, aspoň takový 6-7 během šampionátu, ale jeho úspěšnost je minimální. Velice zajímavý postřeh. Možná by tenhle výstup tady mali kanadské trenéry. No. Teď pozor. Jediný kanadský obránce Dusty trpěl dvou Slovákům, ale Dusty to udržel míček, když dokázal pěkně přihrát. Davison opět Greenaway. Stále si Greenaway. Vyběhl si s míčem až před slovenskou brankou. Další fantastický zákrok slovenského brankáře. Slavik se prezentoval lapačkou úplně neskutečným způsobem. Nicméně Greenaway teď dělá velké problémy svým pohybem. Kanaďané vůbec mají výborné krytí míčku. To vidíme ještě jednou. Slovenskou možnost, tak kanadskou možnost, pardon. Vynikající zákrok. To byl krásný zákrok. Seno, Kanaďané ještě drží pásmo, nikoli půjče. No, Slováci už postupují. To byla rychlá křížná přihrávka na Juraška. Juraško nahodil slovenské do kanadského obraného pásma. Tam je Kiel Beltr, ale Jurašík ještě na něj přískal míček, ale Beltr to nevzdává. Stále tito dva, nikdo jiný se jim toto nemíchá. Ček se nakonec dostal do třetího pásma, jeden ze slovenských obránců. Byl to Michal Filovo, napálil zpět kanadskou branku. Na té Kanaďané po pravé straně opět jenom taková lehká žabička, ale to letí už na slovenskou branku, takže Josef Slávik musel zasahovat. Druhý moment ve hře, kdy Kanaďané se dostávají velmi jednoduše do útočného pásma. Bylo i další pozvání. To je tam pomoci situace. Urazili mu, že přijít rychlá koncovka. Tam Ryan Libie a proti němu Igor Halas. Určitě bude své spoluhráče. A Igor Halas dokázal vyhodit. Ale pozor, Slováci to neudělali moc dobře. Takže Keenan Monkhaus. Brian Johnson zachytil. Ale dobře Igor Halas i v obrané fázi dokáže propustou udělat neskutečné věci. Se tam dobře vrátil. Dokázal by pomoct kolegům v obraně. Ale nemusíte neřešit, založit útok.
A pozor, slovenská možnost Kohutěr, ale přestřelil hodně. Opět u toho byl Igor Halas, který zahytil otázkou za dávku ve střední pásmu. Tam zůstává jeden z hráčů ležet, přiznám si, že to je za mantinelem, že tam vůbec nevidím, kdo by to mohl být. Znamená si teď vybírá poháry, které se budou za chvíli udělovat. To slovenská 23. To je Lupták, práce. Sika Lupták. Sláci střídají, prostřídali Kanaďané. Máme odehrané, Slovák je tam na poli Čavajda. Proti němu se tam postavil Kantos. Šel na modré, vysunul křížnou přidávku na kusa, neprošlo to, ale robíte jeho ještě dřešní pásmo. Teď už Veselény na druhé straně. A už to zabrzdil, takže jenom nahodil. Za kanadskou brankou jde Karluči, jenom tam všichni na Brauna. Tam zkouší na Kantose, ale dobře zasáhl Tomáš Červenka, ale teď z pravé strany. Robitel zkoušel to, ale proti němu velice dobře se teď to prosadil. Asi sa Bělený to byl. Opět Slováci jednoduše do útočného pásma. Tady si to v těchto pasážích hry vůbec nekomplikují. Se eliminovat případné ztráty míčkou. Slováci po pravé straně zemlali další kusmulaci. Tam Jurašek, ale už tam byl mezi dvěma Kanaďanami zbaven míčku. Čili naopak Kanaďan mezi dvěma Slováky byl také zbaven míčku. Sedeme se, je nepřesnosti Kanaďané se dokáže prosadit. Tedesco tam bojuje. To byl opravdu výboj o střední pásmo. Na tomto sekvence hry se nazývají fotbalné terminology transmission. Je to takové to neustálé střídání hry zleva doprava. Má míček od soupeř po druhýho protivník. 3-3. Jinovej. Střela. Jedině spustil z nevzájemnosti. Relativně těžkého úhlu, ale slovenský brankář Josef Slávik měl co dělat. Určitě byla to nepříjemná koncovka. Navíc tam okamžitě dotíral kanadský útočník ve chvíli, kdyby slovenský golman pustil. Tento vystřelený míček ušlo by určitě přesné dorávce další problém. Tady vidím ještě jedno. Jestli Slováku je to dodat, že okamžitě s vnímajícím útočníkem se stavili na kvalitánicí hráči. Je to tak. Veltr naslepo. Tam byl jeden z Kanaďanů, ale byl ještě postavený za bránícím slovenským hráčem, který byl Dominik Lemaňák. Simpson ale pouští. Simpson pustil ten míček. To neudělal moc dobře, protože tam ještě velice dobře za ním šel Michal Šalka. Takže Tyler Marchand měl plné ruce i nohy práce, aby zabránil Šalkovi v tom, aby se dostal do nějaké výraznější šance. Stále ještě Michal Šalka. Kohutěr. Pianta betonem teď. No, 10 minut před koncem, když se jednou už to dostal do vedení. Mohlo by to už teda to snadnačovat. A teď pozor Betra, samostatný nájezd Imgrír. 2-1. Imgrír, nádherné backendové zakončení pod výko slovenské branky. Ještě se tam s ním snažil, co mu síly snažili Michal Lupták, ale Imgrír naprosto nekompromisně. Už ten souboj na modré čáře. Tady to máme ještě jednou. Veltr poslal Grýra. Lupták zkoušel, ale neměl šanci. V plné rychlosti jim Grýr dokázal zavěsit pod horní tyčku slovenské branky. Tam výborně, nevím, jaký kanadský hráč to konkrétně byl, ale... Kyle Veltr to byl, který tam uvolnil. Tak ten výborně přišel slovenského obránce a umožnil skoro. 35-19, Ivan Grier 2-1, asistence Caleb Veltr. To byla nádherná chybalová akce. Takové té pasáži, kdy se nám střídal míček ve středním pásmu v okejích Slováku na okejích Kanaďanů a byla celá řada nepřesností. Tohle byla krásná chybalová akce.
asistenci si připisujou kapitán Kirebelfr a Bel Mačán. Já myslím jenom, že to je dobrý námět pro elektronickou tužku po této třetině. Určitě musíme se na tu situaci zaměřit, protože tam máme nepotřebí naši práci. Někdo si to tady rovná, že připravuje ještě dřív. Dívá se o to určitě nepřijdu, ale myslím, že tady řík na poli v obraném pásku Kanady. Tak to má možnost Matěj Dürer, se tam najednou úplně sám před Piantou. Pianta vyrazil před sebou a potom už jeho spoluhráči zpracovali slovenského útočníka Dürera. Pak uvidíme, jestli Kanaďané se zatáhnou, budou čekat na to, co Slováci vymyslí, nebo budou nadále pokračovat v aktivním pojetí. Ryan Johnson, ale utíká mu míček. Kanadská možnost. Kanadě drží pásmo. Je to Kantos po pravé straně. Ale Kristof Kantos. Už Slováci mu sebrali míček a ještě tam Andy Dostater probíhal. Stále Kanaděné ještě Corey Brown, ale už je tam Jurašek. Bleskově Ryan Johnson ho doběhl Corey Brown a ten už mu bere míček. Ale ještě Juraškovi vypomohl Braňo Hlaváč a společně postupují na kanadskou brankou, za kterou hraje s míčkem Ryan Lovendrow, Andy Dostater. Dostater nahazuje, ale bude to zakázané uvolnění. On to prohodil, on to myslel šikovně. Měl tam Robitaila, měl tam i Kantose, tak říkal, nikdo to aspoň začne, nebude to zakázané uvolnění, ale ani jednomu spoluhráči se to nepovedlo, takže zakázané uvolnění se musí získat. Určitě zkoušel pouze protečovat, ponáhodně míček na protečování vnitřné třetiny, takže jeho spoluhráči našli pro protečovat pochopení. Vidíme slovenskou lavičku, jak se snaží vypracovat kanadským způsobem svoje spoluhráče na ploše. Vidíme zda jim to bude, co padne. Ještě Kantos změnil úhel. A je to branka! Rovnou z buly pálí Michal Lupták a v čase 37.09 vyrovnává na 2-2 a na ten odrama je zavol. Jako bychom to předělali tím kanadským rituálem, slovenská lavička teď nabudila své hráče na ploše a když se dopadil vyrovnávací brankou. Tam to bylo jednoznačné, tam došlo k čistě prohrané buly. To se nesmí stávat. Igor Halas to byl tabule, teď už to vidíme, jak jinak. Ten si zapíše asistenci. Slováci jedou ale góly, Igor Halas má dva body. To byla přímá, přímě vyhraná bule na Michala Lupáka. Prohrá buly. A Slováci vyrovnávají. Slávik přikryl míček. Když jsem objevil jednu takovou zajímavost. Podívej se, Mirku, na lavičku Slováku, kde mají náhradní hole. Tam vidíš za slovenským ústorem jednu hůl, jestli se nepletu opřenou. Je to hned u foru do tunelu. A teď se podívej na druhou stranu, Kanaďané tam mají dobrých 30 náhradních holí. Kamera si to potom možná někdy najde, jsem si toho všiml, to je určitě zajímavý je. Slováci tam mají jednu hůl, zatímco Kanaďané tam mají minimálně 30. Každý ještě aspoň další dvě náhradní. To je určitě zajímavé. Těžko říct, jestli Slováci mají své hole někde položené za hlavičkou. Možná šatně to mít ještě budou. Vyřejmě nejsou zvyklí, že by se to tak lámalo. Tady se to ani nebrousí na tomto povrchu. Takže předpokládají, že každý hráč hraje s jednou. Kdyby náhodou se něco stalo, tak doběhnou do šatny pro druhou, ale Kanaděné tam nastěhovali minimálně 30 holí. A tam tomu je obrovská šance. Ano. Musíme přerušit, tam byl Veselený v možnosti, ještě v kombinaci se Šibíkem. To byla velká příležitost slovenského týmu. No, kdyby šli Slováci do vedení. To by byla hozená rukavice pro Kanadiany. Určitě by to byl zajímavý náboj. Je vidět, že Slováci se poklepali. Další možnost, teď ještě Kanaďané, kapitán
Caleb Belter tam zachránil. A rychle se přesunul do útočního pásma, jenom tak nahodil. Ale tohle Kanaděné doběhnou. Je to Shaw, střílí, zblokovaná střela. Slovenská možnost, Gier tam posílá Juraška. Juraško ještě na hlaváče, hlaváč střílel, ale byla to nepřesná střela, takže opět Jason Shaw z levé strany. To byla vytěšená hokejbalová akce s tandemovým postupem. Ano, pozor, Beltrovo, prohození míčku brankoviště. Simpson tam promáchl auto vyrovnávací slovenské branky Michal Luták. Simpson bude první míčku. Dominik Levaňák, on tam stínuje. Ale Simpson dokázal zakončit. Stále ještě Kanaďané. Vidím Greer, autor té druhé kanadské branky, která byla taky nádherná. Na Simpsona zkusili si to tam prohodit mezi sebou, ale Slováci vystihli úmysl a Levaňák vyhazuje až do hlediště. Vidí náznak protisměrné rotace, ale... Okamžitě zachytili a přenesli. Bude vazovat v obraném pásmu Slováků, máme odehraných 9,5 minuty z třetí třetiny. Nám vše směřuje stejně tak, jako ve finále u 16 let prodloužení. Vypadá to taky, že 5,5 minuty ještě docela dlouhá doba. Určitě to uvidíme. Teď už by každá další branka mohla být. Dostejca ztrácí souboj s Halasem, ale teď nutno dát dobru Dostejtrovi, že se okamžitě vrátil, přesprintoval Halase a odebral mu čistě míče. Odvedl vynikající kus práce, navíc pokračoval v tom sprintu s míčkem z osobného prostoru. A Keenan Mongal z toho ještě stále těží. Zablokovaná střela. Tomáš Červenka zblokoval Mongalovou střelu. To se zřejmě bude zašlapovat slovenské střídačky, je to tak. Že vedou ty 36 vteřin do konce třetí části, kdy vidíme Luboje šťastnější v tomto finále. To ty poješ, Jirko, že to dopadne. Kdo je tvým favoritem? No, těžko říct, já pořád věřím, že Kanada zvítězí, jiný favorita prosadí, ale mohu se mýlit. V každém případě nestraním ani jednomu, ani druhému. Je to pouze typ na vítězství. Vsadil bych pořád všichni. Pozor, kanadská možnost. Longhouse. Ne to byl Robity, ale myslím, že tam byla okýka jednou Slován. Robity je tam na chviličku. Zakolísal. V každém případě Corey Brown pokračuje v akci. Byla hodně, přiznám si, že nikdo nebyl na pravé straně. Robity stále ještě není úplně v pohodě. Vykusává tam, ale no, snad to bude pořád. Střídá Robertson. Práce se protáhl, tak za slovenskou branku, ale tam Slováci zbavili míčku, takže už po levé straně Veselény rozhrává na Dýrera. Dýrera okamžitě zkoušel najít Juroška, ale Jurošek se nedostal z míči, takže to bude zakázané uvolnění, už je to v tom tak. Nicméně teď nám tam váze kombinace kanadských hráčů v útočné třetině. Co jsme byli zvyklí na povedné kombinační akce, teď tam máme takovou pasáž, to zkouší hodně individuálně. Ta kombinace nám trošičku vázne. Trošičku říct, jestli se podepisuje na kanadských hráčích. Nějaký psychický stres. Bych pozor, že slyšel si dá pozor, protože Braňo Hlaváš tam s ním běžel. Co a hodně zaujatě bych řekl, se snahou získat míček. Konec ještě Matěj Dýrer, Slováci mají starosti. Čo to vyřešil, ale už každá chyba může být usudová. Určitě Slováci se zodpovědně zatavují středního pásma. Teď jsme měli možnost vidět, že nějak aktivně nenapadali Kanadany po ztrátě míčku. Okamžitě přichází ten blok ve středním pásmu, ale se snaží čelit nájezdu soupeře a vyčkávají trpěli na ten svůj break. Slováci opět velkým obloučkem, ale
naprosto zkušený Češi, šel z voleje, trefil ten oblouček, ale nahodil jen na Slováky, tam mě Braňo Hlaváč, ale obětavý zkus a v něm Čech Davisy. Měl Braňo Hlaváč výbornou přejitost ke koncovce, bohužel se snažil ještě najít svého spoluhráče, možná bylo daleko lepší, kdyby se tlačil do koncovky a zaměstnal tak kanadského brankáře. Teď moc střela nevidíme poslední dobou, je to zase taková ta udržba ve středním pásmu. Teď střela z veliké dálky, je autorem Tomáš Červenka. Pozor, jeden na dva Kanaďané, ale ten desko špatně zpracoval i ten Čech. Kanaďané střídají za pochodu. Teď byli Kanaďané v šesti. Ano. Teď si to tam jeden z Kanaďanů, mám pocit, že to bylo číslo 15, vyrobil. To je Ryan Blavendro. Blavendro, náš Kuříšek. Jazykolám trošku. Snažil se to ještě rychle napravit, ale teď tam Kanadě zhruba hráli nějakých 10 vteřin šestí. Tady vidíme rozjuchané faninky. Přesně tak. Ale Kanadě vůbec nediskutovali, připustili tuto možnost a odchází okamžitě na trestnou lavici. Tam tisto odsedí trestně Peťo Karluči. A to je velká šance, necelé 3 minuty, 2,5 minuty do konce třetí části. A teď mají Slováci opravdu možnost přiblížit se k mistrovskému titulu kategorii 18 let. Co podobného už tady bylo v 16, tam to bylo ještě výraznější, další. A jak to dopadlo? Máš pravdu, nicméně zase je to kategorii zkušenosti hráčů. By tady určitě měli hrát rozhodující roli. A na ně neblokují a okamžitě vyhazují. A Dido Stater to byl, kdo vyhodil míče. Máci mají pořád dost času. Začaly poslední dvě minuty třetí třetiny. Ale pozor, slovenská chyba, Kanaďané mohli vyrazit i ve dvou. Naštěstí se míč podrazil zpátky k Michalu Filovi. Ale Kanaďané zatím brání velice dobře. No, tam teď ukazuje, ale rozločí. Saka Sakura Bully, myslím, posune do středního pásma. Se přiznám, že nevím, že se s ale Saka okamžitě ukazoval do středního pásma, píše brance Slováku. Offside, nebo něco takovou vidíme, se nám režie nabídne něco, aby jsme byli z toho vnitřejší. Slovák, ani já si nejsem jistý. Offside v žádném případě to být nemohl, to míček se pohyboval v hluboko po braném pásmu Kanaďanů. V jednom případě se vodilo, ale udělali to Slováci dobře. Ryan Blavendro vyhodil. Slováci by měli lépe naložit s tím zakládání. Přechodem třetího pásma, ale pozor, a já myslím, že teď to vypadalo, že se rozločí rozpažili. No, to vypadalo na faul, chtěl jsem říct, že se síly na hřišti vyrovnají, ale nebylo tomu tak. Nakonec tvrdá střela na piantu, ale teď si myslím, Kanaďané můžou trošku oprávněně zlobit na rozločí. Bylo to přímo tady pod naším komentátorským stanovištěm a já mám pocit, že to byl faul. Na druhou stranu si tam kanadský hráč tak trošičku přidržel od těle slovenského hráče, možná, že právě proto se rozhodčí rozhodně neurčovat. Teď už jsme viděli jenom ten závěr té akce po slovenskou střelu. V jednom případě na body Dier a proti němu byl číslem 5 kanadský útočník Jesse Greenway, který byl úspěšnější. Kanaďané vyhodili až za slovenskou branku a Slováci už poslední minutě rozjíždějí. Další úspěšnou akci zbývá už jenom ale 20 sekund před celé hry. Zatím Slováci se svojí přesunovou hrou a možností, jak se přiblížit k mistrovskému titulu, nenakládají vůbec dobře. Určitě ne. Mají problémy 10 sekund získat to útočné pásmo. Pouťar. Tak Roman Pouťar měl tam možnost, to byla jediná možnost přesilovce, ale mohla být naprosto rozhodující, protože 30 sekund. Třetiny Kanaďané už jsou v plném počtu. Igor Halas, teď jsme se shodli, bylo to tak. Jsme si řekli, jestli někdo, tak právě on. Jedině ten by to mohl být. Kanaďané vyhazou a míček jde přímo, takže to nebude zakázané uvolnění a už to tak vypadá. Závěrečný pět vteřin. Nechci to zakřiknout, chtěl jsem říct, že už to vypadá, že se nic nestane. Nestane Kanaďan, totiž Tyler Mačá nemohl střílet. Číko probitej, mu tam zůstal. Takže máme před sebou stejně jako před chvílí prodloužení. 18 budou prodlužovat, si na chvíličku odpočneme, ale ty tady máš ještě určitě nějakou zajímavou akci, takže mi máš slovo.
určitě někoho diví. My se zaměříme právě na tu branku Kanady. Tam došlo k práci dvou spoluhráčů. Toch ještě je v držení nápadu. Toch je v držení. Míčku ještě slovenský hráč. Teď dojde k nahození míčku. Útočné třetiny pokusu o střelbu. Ovšem ta je zblokována. Tady vidíme kanadského hráče, jak okamžitě se ujímá míčku, dochází k pohybu ven z útočné třetiny a zároveň na jeho pohyb reagují oba dva křídelní útočníci, kteří jsou v tuto chvíli ve středním pásku. Si a celou akci pustíme dál, tady se zastavíme, tady se zaměřme na tento souboj. Tady slovenský obránce se snaží čelit jakoby nahrávce, která by měla přijít právě z této obrané třetiny a nenaváže pohybem na pohyb křídelního útočníka, který se dostane za jeho záda a sehraje v tomto útoku klíčovou roli. Když si to teď pustíme, tady už vidíme, že se útočník dostává za svého strážce a krásně skóruje. Pokusím se ještě celou akci vrátit. A zaměřím se tentokrát na tento souboj, kde odvede fantastickou práci právě nahrávač při této akci, který odsloní slovenského bránícího hráče, který v tuto chvíli zajišťuje celou akci a umožní tak svojí práci tělem samostatnému nájezdu pak střelce této vedoucí branky. Teď si to pustíme, zaměřit se na ten souboj, kde si krásně těle postavil do pojmu slovenského hráče a tady pak dochází k neomylné koncovce radosti kanadských hráčů. Takže teď už se s vámi rozloučím, připravíme se na závěrečné prodloužení tohoto duelu a uvidíme, kdo bude šťastnější.